Čau, teď jsem si dával tady ty gatě, jo, žůžové. A v kapsi normálně párek úplně zeschlý s kapesníkem a na gaťách není žádný flek. Nic nesmrdí, prostě zázrak, zázrak. Dneska jedeme do Dubňan a jdeme na koncert Čiperků, dětský. A ještě navštívím babičky asi, tak zatím čau. Já jsem myslela, že musíš ten plyn zmáčknout úplně. Už půjdem na ten dětský koncert. Honza brečel štěstím, že tam nemusí jít, no. Uvidíme na co, Marťo. Tak půjdeme dopředu, když tak, jo? Paní, nejde mikrofon, Marťo. Nefunguje mikrofon pořád. A Žažo už je na scéně. Pojď, Marťo. Už je konec, přežili jsme to, ale je tady hrozné horko. Bůh.